ahoj, třetí den, je středa 5.7.2018, dneska mě čekají dva výlety. První bude na horu Špik, její výška je 2472 metrů a převýšení 1622 metrů, to se mám na co těšit teda. A druhý výlet si povíme potom. Teď jsem opět u řeky Velké Pišnice, kolem které jsem šel včera. Vlastně tady jsem včera měl večeři. No a směrem tam nahoru, pryč, jdu. Tamhle pohled na vycházející slunce. Nahory. Nahoře měsíček. Je zhruba 3:15 ráno. A jdeme na to. Čau.